Já jsem rád, že jsem v Brně zase po krátké přestávce 40 let. Ten životopis je hrozný, takový dlouhý životopis, takový dlouhý život. Já se sám divím. A to ještě hodně vynechali, ty ostudy. Já jsem skutečně rád, že jsem tady. Zázraky se dějí zřejmě, poněvadž nebylo se mi doufat, že vůbec se tady ještě na tomto světě a v této zemi objevím. Jsem tady v Československu po sedmé a zdá se, že z vůle nějakých takových podivných sil se bude zjít častěji. Náš pan prezident se nezvolil za nástroje své pomsty, zdá se. Mám tady něco, nějakým způsobem snad ještě pomoct, co se pokusit do svých slabých a starostých sil. Co jim vám pověděl? Já myslím, že to vyjde z otázek, které se budete ptát. Já bych se pokusil povídat krátce, věcně, což je v této zemi, zdá se mi, tak dost nezvyklé. A samozřejmě, co vám povídám, to si tak asi myslím, tak nikomu nemluvím. A tak bych rád, abyste se ptali, a já se pokusím teda odpovědět, jak nejlíp hlubost. No tak pesimismus, jo, no tak je to laciný, jo, může se nadávat. Všechno je špatný. To je normální, to v našich dějinách, jo. Vždycky bylo, zejména když Češi, Moravané a Slováci, já tady musím být opatrný, vždycky to řekli, co právě. Když se jim povolí uzdat, když jako zase trochu líp, třeba když je zle, tak se drží hupa, ale jak to trošku, jsme zase soli, tak to jede. Takže je, no jistě, já jenom jezdím a poslouchám lidi a samozřejmě, že každý má nějaký názor, ale já bych to viděl jaksi z takového odstupu, jak geografického, tak časového, jinak to není možné. Po 40 letech nekonečného, fantastického oblbování, lidi si chtějí taky, chtějí říct svoje a tak prostě každý se musí trochu vydovádět, Češi, Moravani, Slováci. Dále, Košičani, nebo to se taky musí říct. Takže mě to tak nepřekvapuje. Já si myslím, že naše šance jako státu, jako Československá, to je důležité, jako Československá, vrátíme se to, jsou velmi dobré. My bychom se z toho mohli, je to těžké, to dědictví je strašné. Já když slyším prostě požadavky jednotlivých ministerstev, které jsou všechny oprávněné, kde začít vůbec, když máte 1,5 miliardy dolarů, možná se to zdá být strašně moc od nějakého evropského společnosti, ono to není nic, oni už jsou pryč než dojdou. Ale to je vážný. Zdravotnictví, no tak říkám, samozřejmě. No jo, pak přijde ministerstvo, říká, no ale co prosím vás, taky školství. Kdo budám učitelovat za 2100, když je to je bídná mzda, není možné. A tak dále, a tak podobně, takže ty priority jsou, věc se musí, nemůže ve všechno, se musí rozhodnout věc. A prostě určité priority. A my máme dobrou šanci, věřte mi, se z toho dostat za 5 let. Dobře. Když tím pesimismem, ale to je pesimismem, to je takový starisovský povídání, kde vždycky bylo, když se to nepokazíme zbytečně. My máme pověst ve světě, v Evropě, jako spořádané země, když se to srovná s jinými nebudeme, jako tady se dá investovat, tady to jako, to Československo prostě existuje jako pojem, nikoli jako Čechu a Slováka, Moravanu, co já vidím, jako pojem civilizační, jako pojem kulturní, jako pojem určitého způsobu demokracie, který tady byl, jo? A na to se slyší, když se to sami rozvrtáme moc, tak samozřejmě ty investory říkají, no pozor, tady se to nějak rozpadá, počkáme si, ty velké banky, které potřebuje nutně, a investiční a jiné si řeknou, no jo, tak ale tak tohle to je nějaký divný tady sám. Čili ono je to hezký teda se samohanobit u piva, ale ono taky škodí, když je toho moc. Čili já jsem optimista, opravdu neoptimista, já vím, nemůže to jinak dopadnout než dobře. To byste chtěl vědět, že?
já sám nevím. Já jenom vím, že musím poslouchat. A já rád poslouchám, víte, až jsem mluvil proti tomu pivu, ale tam se nejvíc dovím, v hospodě, v tramvaji. Prostě s lidma dneska jsem prošel Brno, hned jsem si zašel do fronty na potraviny, koukal jsem, jak lidi koukají, jestli to tak. Tak měli, pak ještě do 15, tam byli strašně vlídni, napřed mě vynechali, ale pak si nevšiml, ale to byli milí. Takže já tak pozoru, musím prostě, až tady nežiju, tak musím pozorovat, co, jako, jak to šumí. Fakt je, a to se přiznám bez bolesti, že jako, no já to řeknu, mě trošku takzvaní intelektuálové trošičku štvou. Pač, ty mají pořád něco, to může být nejkrásnější domů. Říkám, no jo, ale včera bylo mizerný počasí. Tam jako čím, jako, oni to potom jsou asi intelektuálové, který všechno sice vymysleli a tak, ale taky by se mělo to jako přijít. Já myslím, že ten, já už to opakuju, pořád ten inteligenční kvocient té společnosti české, moravské, slovenské, je ohromně vysoký. Jo, ono do toho piva slyšíte věci, které vás zakumbe. Nebo mluvíte s doktorem, který vám během 5 minut řekne teda, jak to vypadá v nemocnicích, je to hrůza. A ten člověk, takovým obvodním takovým opravdu mladým doktorem, tak to je hned prostě, pochopil vám to, bo vám to nakreslí a teďka řeknu, ale musím teda si plynu, musím dělat víc, než jsem dělal, musím to, proč? No, to víme všichni, buď to opravdu, nám na této zemi trochu záleží, je to naše země, tak si tak musím taky začít vystupovat to, co komunisti nikdy nedovolili, nebylo možné, jako občan, jako člověk, který se sám rozhodne, kolik teda té společnosti, to je sobě, dětem a tak dále, chce dát. To je to základ. A zatím se mi zdá, že to nějak jde, že si lidi řekli, no jo, no tak je draho a tak dále, ale když zase vidíme tamhle televizní záběry z Perského záliva, vidíme děti v maskách 3 lety, na půl hodinky to zanechá na celý život, něco, tak já myslím, že se tady řeknu, tak ještě, jo, tady by to jako šlo. Já nevím, vlastně možná mýlím, ale zdálo se mi, že to taky všechno působí. Takže já nebudu nic radit, já budu napřed poslouchat a pak uvidím. Zkrachuju. Chci se vás zeptat, jestli se domníváte, že jalový optimismus není nebezpečnější než reálný pesimismus. Tak vidíte, už jsem jalový optimista. No jo, nevím. Asi já mi to slovo optimista, nevím. Každý den, když se probudíte jalový pesimista, tak musíte se nějakým způsobem rozhodnout, že se umejt, oblíct, jít do práce, nejít do práce. A svoboda je stále, to je strašná zodpovědnost, musíte se stále rozhodnout za sebe, žádná partaj nerozhodne. Žádná armáda, pokud jim nejste, nerozhodne. Musíte sám. A svoboda je stále, se musíte rozhodovat. Můžete se umýt nebo ne, můžete skočit z okna nebo jít do kláštera. Můžete také odjet do Mexika, když na to máte, když si na to vyděláte. Můžete všecko. A teď se rozhodujete. Optimismus, pesimismus je na vás, je na každém jednotlivci, na každém to znáte. Můžu vychovat své děti dobře, nebo se raději vykašlat a tak dále. A to jsou takové ty věci, které dělají tento život. A společnost se skládá z čeho? Z nás všech. Já už jsem to říkal na televizi, já mám takový rád. On je mravný a ten je nemravný a ten je čistý. A ten pan ministr, se začal tam říkat, ten je zdravý. No co je to se všechno? Jsme jací jsme a co ze sebe uděláme. A to máme, to se stalo trošku skoro zázrakem. Věřte mi, ale to nebylo tak úplně sicho všechno, to byl listopad, že? Máme to, v celku jsme to čestně dostali, až já si, jako vybojovali, to se tady zneužívalo 40 let, prostě ale máme to, a teď je otázka, co s tím uděláme, každý z nás, ne ti druzí. Obzoru a z dalších časopisů, rád bych věděl, jestli budete a máte chuť ještě dál tímto způsobem psát, optimisticky, ale reálně. A tak, jak to teď pocítíte.
věděl, že ty Brňáci jsou fikany, ale tam... Já nevím, podívejte. Viděli jste, jaký mám věk? V tomto věku tady pan profesor Masaryk už pomalu šel do penze. A že to byl nějaký švihá. Normálně v tomto věku se krám zavírá na klíč, že jo? Ale já se pokusím, pokud ještě mě to nějak funguje a tak. Já to dělám rád, mě to baví. Nakonec teda upřímně řečeno, že? No a když to zhořu, tak si to překvem, jo? No tak, když jsme měli teďka sjezd, já nevím, já do toho nepatřím. Nevím, bylo rozhodnuto, že Charta bude pokračovat v nějakým... Byly asi tři možnosti, to četli v novinách, já taky. A Charta bude pokračovat tak, jak si určili, zřejmě bez velkých voleb, to vždycky určí předsednictvo, že? Tak jak bude pokračovat dál, uvidí se, jestli to má jako nějaký význam. Já si nejsem jist a nechci se nikoho dotknout, poněvadž to jsou lidi skutečně zasloužili a odvážní. A to je něco, že to taky vešlo do dějin a do povědomí světa. Charta 77 se stala skutečně ve světě nějakým symbolem občanské aktivity, občanského činu, který nebyl zadarmo, jak víte. Takže legrace stalo. Možná někdy, ale to říkám já, to je směšný, ale je fakt někdy, je dobře třeba odejít i včas ze scény, poněvadž už prostě bylo to uděláno, ale ještě Charta do toho patří. Jistý je, že do dějin vstoupila, to je nesporný, to je část naší historie a co bude dál uvidíme. Kde bych začal? Jestli se dostane do NATO nebo ne, to je otázka dalších jednání, poněvadž jestli se ukáže například zítra Maďarsku na schůzce tří hlav států Polska, Maďarska, Československa, že opravdu teda je konec s Varšavským paktem, jakože je, to je. Tak pak nastává otázka teda s kým. Pro mnohé lidi starší a tak pro ně na to, že Severoatlantický pakt, to je teda bídný nepřítel, že to je strašná věc, ono to není, je to docela normální aliance, která ostatně vojenská, která vznikla jako, která vznikla vlastně proto, to začalo v Mladém Česku, to začalo únorovým pučem, tam si uvědomili teda západní spojenci, že to vypadá takhle, že je železná opona, že se teda takhle Stalin se teda do té střední Evropy takhle napřel. Takhle vlastně na to vzniklo, jako ten poslední dokop bylo skutečně Československo únorový třeba. Faktem je, a to je velmi dobrá otázka, že ta válka v Perském zálivu, která je velmi vážná z mnoha hledisk, ten svět bude vypadat trošku jinak, mezinárodně politicky, vojensko-vojenské a tak dále. Až se ukázalo podivné zvláštní věci, elektronická válka teda. Že malý stát, ale on i velký, samozřejmě nemá naději v jakémkoliv konfliktu válku vyhrát. Na to, nebo ji vůbec jenom vést. Když nemá teda na své straně toho, který může tu válku vyhrát, který může vést. A to jsou dneska vlastně Spojené státy a velmi pravděpodobně taky jednou ozbrojená Evropa, protože prostě helsinský proces během doby se bude mít také svoji složku, teda vojenskou. To velmi pravděpodobné, je to dobré, až tam ještě 35 států, které jsou, kromě těch, které velmoci jedné a Sovětské svazy za chvíličku, v podstatě bezmocné. Čili ta myšlenka Benešová, ta myšlenka kolektivní bezpečnosti, která se nám tak nevyplatila, má se nerealizovala, ani za ní nic nebylo, se vrací. Malé státy, ať jsou to baltské, které jednou budou jistě samostatné, ať jsme to my, ať je to i to švýcarské, musí mít nějakou záruku, že když bude agresor, když bude nějaká velká lumpárna, tak se to musí tak zarazit, aby bylo jasné tomu, kdo to začal, že bude jednak rozdrcen, anebo z toho bude světová válka a tak dále. To je zajímavé, to je nové a já nové, závažné a závažné. Myslím, že nakonec to asi tak nějak dopadne, to je asi na vaši otázku.
Ohrožení demokracie, myslím, že ne, ta je tady a zůstane. A prosím vás, co tyhle ty hoši nešťastní, co by mohli nabídnout, co by vůbec ještě nějaký šílec řeknul, tak to je provedit, budem reformovat komunismus, tady je to nesmysl. Takže já myslím, zejména mladí, no tak prosím vás. Nejenom, že to je nesmysl, už to bylo prokázáno na 10krát, že to je, že prostě, no tak liberalizujte to tady, je to nesmysl, než dneska může být to těhotná, nebo není na to. Ale, je to určitě, pokud já zase, já jenom co slyším a co jsem si přečetl, samozřejmě to je nebezpečí, samozřejmě tyhle ty lidi se měli tak dobře 40 let, 20 let, že tyhle tu republiku tak obrali a očesali, že opravdu zniknulo tak, aby se jim to nelíbilo. A to, že tam jsou, to se nedá všechno najednou vyčistit, já vám dám příklady potom, co to stojí třeba, ty lidi zase nemůžou naulit, ne ty lumpové, takové ty drobny nějaký prostě, to stojí peníze, nebo odvolat třeba diplomaty, božklivý, bolševiky, jak to tady říkáte, z určitých postů v Zambii, to stojí 20 000 dolarů, to s rodinou, nábytek, no, když jich je 1000, to ministerstvo to nemá, no tak ať tam vyhnijou nějak. Ale co mě, jenom ještě vrátě, co mě zaráží, a vás jistě taky, je ta nestydatost. No tak napřed trochu legrace, já myslím, že oni, Češi, Moravané, Slováci, Slezané, chtějí jako všechno najednou. A jako hned. No dámy a pánové, kde není ani smrt nebere, kde nebylo v hlavách nikdy nic, jak by tam mohlo teď najednou něco být. Nemůžu nic jiného říkat, co všem říkám. Já mám všem, prostě nejde všechno, samozřejmě, jo. Ale jednak lidi musí se vykesat a jednak, dámy a pánové, já jsem zažil všechno ve všech možných zemích za svého putování světem. Politikové všude, jako to není sami zlato. Tam je všude jsou podvodníci, lháři, zlodějíci, blbci, ale je taky zákon. A ten platí pro všechny a když je to jako most, tak na něho dojde. A já bych nebyl takový ten, jako, že jsme asi jako všechno báječný. Vážně mluveno, no jo, no, když my teprve hledáme tu cestu, a poněvadž je to mnohonárodní stát, to je samozřejmě, Švýcaři, než byli takový báječný, jako jsou, tak jim to bylo kolik, 300 let, něco takového, ještě ty hory mezi tím, tak on asi střílili boke. To nejde, to je skutečně vážně a víte, že pan prezident řekl teďka to nejdůležitější je samozřejmě ústava. A všechno to, o čem se tady mluví, jestli to má být zemské řízení, a už se dostávám tam, kam jsem nechtěl. Ale je to tak, jenom modelově, jestli to má být spolkový se. To všechno existuje, to všechno bylo už vymyšleno a ví se přesně, v čem je to dobré, v čem to je méně dobré, v čem je to špatné. Takže teď je jenom o to, abychom určili v této věci pravidla hry. Tam se to každý chápe, nemůžete rozdělovat barák, který je ještě teda v různém stavu a nevíte ani vlastně, komu patří. Takže napřed barák a potom dělíme vevnitř, co je. A ten barák je především ústava, musíme teda vědět, jaké zásady, jaká pravidla hry platí. Proto skutečně mě se aspoň zdá, a to opakuji jenom názor jiný, teďka musíme si dát pravidla hry, což je ústava, což je ústavní, možná ústavní soud, možná i to referendum, prostě, abychom si řekli, abychom se také zeptali teda opravdu, ne, aby nám noviny řekli, co si lidi myslejí. A co Franta Vomáčka řekl Pepíkovi tamhle v Dolním Kubíně, to je není, to je to si náhoda, já. Tam jsou taky, tam jsou strašně fan lidi, já jsem tam byl na svadební cestě, je to už 600 let. Takže, já myslím, že
je třeba opravdu za referendum například je takový, když je správně formulovaný jednoduše, tak dostanete odpověď. A to potom je zavazující, ale to už mluvím do věcí, který bych měl přenechat. 42 lety měla tady překrásné rozhledy ve vašem časopisu Stračena Bulíčková. Co by tahle ta dáma dneska řekla brněnskému exkomunikátorovi, který vyhazoval v 49. roce studenty z vysokých škol a zkazil jim život? A tenhle ten člověk dneska jako ministr nás bude učit demokracii. Já bych rád slyšel... Co by tomuto pánovi vzkázal? Děkuji. No tak těm mladším Stračena Bulíčková, to jsme si vymysleli, to byla kráva. Ale skutečně, naše domenem ze všim všudy a my jsme, co jsme nemohli tak uřezit úplně, tak jsme to dali Stračeně Bulíčkové do hudy. Já nevím, o komu být, ani nechci. A zeptáme se Stračeně. Nechci na tyhle díle, to jsou věci vnitropolitické a vaše. A možná, že jedno, ale zatím, jak říkám, ukukuju a pak zase přijdu do Paříže, víte, a tam ty hrůzy, co všechno se vidí, to dělá Brusely, tak mě to země spadlo, říká si, že to vlastně není tak strašný Brusel. A on vlastně tohle to není takový hrůz. Tak se, a víte, a zase se uklidním a přijedu zpátky a snad možná nějaký řešení se najdou. Takže děkuji. Tam nahoře. No z Dudy určitě nezačínáme. Podívejte na ten barák tady. Slyším, že tu je někde tak něco zdravotnické, no výborně. Podívejte, no. Pozitivní, no. Jalový. Budova, sami se to zaplatili, někdo vám to ukradl, to máte. Vážně mluveno? No samozřejmě, že ne. No tak já když chodím tou Prahou, já jsem se bohužel dostal, nedostal moc někam jinam. A byla pod sněhem předevčírem. Jaká je to nádhera, každý krok je naše historie. Tady se něco dělo v této zemi, vždyť měla něco zase mnou, kdo by se tohoto vzdal. A taky něco, co opravňuje naši existenci, opravdu jako pevně. Takže samozřejmě, že navazuje na to, co bylo, a na to lepší, nebo na to, co jsme přežili a tak, takže já tuto otázku naprosto odmítám v tom negativním. Jistě, že ano, no jinak bychom, a co bychom povedali svým dětem, a co bychom, když máme dějiny nějaké, a tam je všecko možné, tak, jak to má být. Na francouzská revoluce, dámy a pánové, taky nebyla žádná legrace. No já slyším poprvé, že si bývujeme těch 40 let, kudy jezdím, tak každý má nějakou strašnou historku, opravdu někdy závažnou, tragickou, na těch 40 let toho bolševika, jak se to říká. Takže bychom moc gumovali, nebo se nedá vygumovat. Jestli to údolí bylo takové, nebo makové, nebo více slavné, nebo neslavné, jiná otázka, která to je vždycky, já jsem proti generalizacím a proti tak, jak já jsem to říkal na televizi, že jo. Češi tak šíleně rádi se dloubou sami, jaký jsme, jaký bychom mohli být. A jsme horší než Poláci, a jsme lepší než Maďaři. A jsme zbabilejší, jsme... Já jsem to citoval, Jiří Mahen v roce 24 chtěl se pokusit sestavit jenom takovou brožurku na tohoto téma, jak se Češi vidějí. No ono mu to vyšlo, já nevím, asi na 12 kapitol, z toho mohu zavřít toho, tolik toho všichni, protože se v tom rejpáme. Já nevím, já jsem nepotkal třeba Dána, který by říkal, prosím vás, já vám teďka řeknu, jací jsme, nebo to by ani nenapadlo. A já myslím, že bychom mohli, až máme opravdu jiné starosti do budoucnu, že bychom toto mohli, jako, já neříkám, máte pravdu, samozřejmě, vlastně to všechno bude zpracovat, vlastně některé ty skutečnosti jsou horší, než jsme si mysleli, my, kteří jsme to pozorovali zvenčí, že? A že věru jsme jako asi věděli trošku víc někdy v těch kontextech mezinárodních. Tak já bych myslel, abychom se netrásali. On každý, víte, já jsem si často myslel třeba, já jsem byl v Anglii za války, kdyby bývalo se Němcům podařilo obsadit Anglii, udělat protektorát, dejme tomu z Jižní Anglie nebo tohle.
Tak tyto Angličani, když se chovali skvěle za války, opravdu mohl dotvrdit. Jak by se chovali, byl okupant, jak by se chovali, kdyby prostě přišel režim surový, který nehoní ani tak, jako ani nezavírá třeba, ale vydírá na děti, tak když ty nebudeš takovej, tak tvoje děti nebudou chodit do školy. Jak by asi ty Angličani, a taky jsme to viděli za války třeba v Norsku, a velký byli, byli kvizlingové, byli zrádci, byli kolaboranti, tak ono, to všechno se musí prostě vidět v určitých dimenzích a v určitých souvislostech. Tak si to neškrabuje. Vy jste se takhle vyjádřil v televizi, teď v rámci Svobodné Evropy, že prostě změny na střední výchově budou mít dalekosáhlý prostě dopad. Co jste tím myslel? Myslel jste tím dopad politický, ekonomický, anebo nějaký jiný? No jo. Možná, že jsem to přehnal, teď to musím vysvětlit. A to není moje, to nejsou moje myšlenky, to jsem vyčet a přečet jsem si něco, než jsem jel sem. Vy jste si všimli, samozřejmě taková válka nikdy ještě nebyla. To je válka elektronická. Představte si, že nejen elektronická, ale taky indirekt. Vy vidíte na televizi teda, co to je, to je neuvěř, co se děje, vy jste, je to show, je to až moc, je to až válka, samozřejmě, je strašná věc, poněvadž a tak dále, že. Ale fakt je, že například ty rakety Patriot, debatovalo se leta, jestli můžou být hvězdné války, vzpomínáte si za toho Reagana, že jo, jestli je to možné, no ono to tady je, co to je jiného, že se můžu s naprostou teda dokonalou přesností sestřelovat rakety vlastně na 100%, víte, proč to není na 100%, to mě říká jeden voják francouzský, poněvadž oni si v tom Iráku ty sovětské rakety vyskat, trošku vylepšili po svým, tak jako nějak to upravili, jenomže ty patrioti rakety s tím nepočítali, s tím poškozením vlastně, víte, takže oni to mají spočtený správně a tam to trošku tak, že nesetřelej všechny, to prý jenom výdobu. Prostě Arabové do toho přidali něco svýho. Takže například taková raketa Patriot, já nevím, jestli se to četli, já jsem se zájmem dokonce poznamenal, ten mozek té rakety je kde? Je v západní Austrálii, v Adelaide. Které vyčuchá raketa, já to teďka strašně vulgarně tomu nerozumím, prostě vyčuchá, že raketa zkrát byla vystřelena, zaznamená, vypočítá, co já vím, prostě to, předá to jednému mozku, který je ve Spojených státech v Atlantě, Georgia, a ten potom to prostě dá ten příkaz, k tomu vystřelí žádná lidská, nic v tom nikdo, to je všechno elektronicky, víte, jak to trvá, ten Austrálie, Amerika, Střední východ. Kolik? Jednu vteřinu. No tak to už se vám teda neuvěřiteli. A jedna součástka, taky nevím jaká, nějaká ta hlavní, ta stojí $50 milionů. Jedna. Tak kdo může teda vést válku s jakoukoliv nadějí, že by přežil, než ten, kdo to má, a to navíc teďka se to bude, to teprve, tam se zkoušejí zbraně, tím se to ještě bude vylepšovat, takže už to pak bude, já nevím co, na půl. Čili, vracím se k tomu, co bylo, tady ta válka, tak to je první věc. Druhá věc je válka peníze, taky novné, že by prostě ty, co nechtějí, nebo říkají, že nemohou, že jim ústavy zabraňují se účastnit té koalice Japonsko a Německo, tak platí strašně moc. Amerika říká, ta bohatá říká, to není dost, ještě, ano, platě, taky nový, jo, že prostě je v tomto. A konec konců, a pak je teda ta otázka, až toto skončí, ono nemůže jinak skončit, než se skončí, vítězství spojenců samozřejmě, ta válka, myslím, aspoň tak jsem vyčet, se nevede kvůli tomu, kvůli té ropě taky, nevede se kvůli nějakému, no nebudu ani říkat, že jo, kvůli nějakému Kuwaitu nebo tak, teda taky, ale to je na okrasu.
vede se proto, aby takovýto šílenec, jako je Saddam Hussein, neměl zbraně, které za dva roky bude mít a které by samozřejmě tu operaci teda toho žandarma stěžovali a mohli by prostě vyhladit atomová puma. Já myslím, že to je hlavní důvod, je to prostě skutečně kolektivní zásah, takže na to všichni nešli, aby se zamezilo tomuto nebezpečí, který je vážný. Ale jak říkám, to jsou takové poznámky, o nich možná za půl roku to bude nesmysl, ale možná, že něco na tom je. Žádná. Ničím nebudem se vás. To je taky takové velké strašecí, už to slyším po kolikátech. Není žádná. Jestli teda, v tom bych řekl, že se opravdu, já bych neříkal myslivce, a toto je jistota. Ale není to bez nebezpečí, a tím jsme v tom Sovětském svazu. My, který se zabýváme takzvanou politologií, všichni na Západě, jsme podcenili možnost recidívy. Možnost recidívy návratu k Sovětském svazu, k tvrdému režimu, policejnímu režimu. To jsme podcenili. A ona je, nebo proč je, no tak Sovětský svaz, to není žádný Liechtenstein, to je velmoc, která donedávna byla nejsilnější vojenskou velmocí. A taková velmoc, samozřejmě, ta se nerozpadne jen tak. Jinými slovy, najdou se vždycky síly, tyto, kdy řeknou, tak tohle to ne, tomu se musíme postavit, to je naše povinnost konec konců, k této velmoci. A to se zdá se podle úsudku všech děje. Úplně jedno, jestli s Gorbačovem nebo bez něho, úplně fuk. Jisté je, že tato velmoc se rozpadne v každém případě. Nemluvím o tom, že není schopna život a ten systém, co se ukázalo, není prostě ten sovětský, že jo, ty zářné zítřky nemohly nikdy přijít, nevšel, to už kdo ví, dneska už se nedá fixlova, je to jasné, ale buď to se rozpadne tím, že se to nechá, no tak se to, jo, už, myslím, že 13 republik z 15 už řekl, nechce s tím něco dělat a tak dále, možná už teďka 15, já nevím. Když by se to nechalo, tak ty pány si je představ, tam sedí ty maršálové, ještě furt mají ty uniformy a ty pupky a KGB. A teďka říká, no tak přesně, my to teda potřeba. Jenom dáte rozkaz a my to provedeme. Víš například, Balcký stát, co se děje, to je. Že potom zase to stáhli, to se zase ukázalo přece jenom tlak té Ameriky, a i když opatrný a mezinárodní, takhle ne, tak Gorbač už pojďme nevěděl, já jsem to nasmídal, měl vajíčko. To všechno nesmysl. Ale teda prostě nechá to tak, rozpadne se to rychle, ale bez velkého krveprolití a bude to 15 nebo 18 zemí a uvidíme, co dál, tam ještě tam jsou ty muzulmani, je to složitě. A nebo to, co se asi teďka děje, řekl se, tak to ne, my to teda potlačíme, ať je to všude, tam, kde se prostě tyhle ty síly a zejména Balcký stát. A pak se to rozpadne samozřejmě za strašnou cenu, to znamená občanských válek a velkých malérů, které budou být teda, které ovlivní zase teda tu mezinárodní situaci. Ale, a tím jsme si všichni jistí, nikam se nepomašíruje. Jinými slovy, nikam do střední Evropy a tak, poněvadž opravdu oni to mají dost. A i ten sebešilnější maršál nebude někam ještě teda si to rozšířovat nějakého Polska nebo tak. Vyloučeno. Není v kartách. Nebezpečný element a aktuální je samozřejmě sovětská vojska, která se budou vracet z východního Německa do Sovětského svazu. To hlavně se týká Polska, to je nebezpečná věc, tam samozřejmě ty maršálové pupkatí to budou prodlužovat a můžou být vážné teda dopravní a jiné potíže. Já si myslím, že pokud jsou, že přes nás to nepůjde,
není důvod. A to, co tady ještě máme v Československu, tak rychle, rychle pryč. Kluci, hoši, ještě si makraťte a rozběžte. Voleme. Nerozumím otázce. Promiňte, já mluvím už jako Klaus, já jsem to nepochopil. Já to nepochopil, já. No tak přesně ještě nebavou to na tu radu moudrých, to slyším poprvé, žádná rada moudrý, orgán dokonce moudrý, a tam různé orgány, ale že byly moudrý, nevím. Žádná rada moudrých není, pokoušíme se všichni nějakým způsobem tu těžkou káru státní tahnout jedním směrem, pokud možno, a radit se jak na to a samozřejmě dát nějakou smysluplnou odpověď, to je teda to kolegium poradců pana prezidenta. Tady se skromný zbor a vůbec nejsme moudrý, jsme spíš zoufali. Ale pokud je o to demokracii, no demokracie není ten způsob vlády. To není ani prostředek, ani ten způsob vlády. A žádná demokracie nepřinese blahobyt. Makat se musí, pak je blahobyt. Já jsem nerozuměl tomu slovesu. Cože se nám sice... Jo, kam jste poděl? Aha, už to rozumím. Se lehč, teď je se horší. Co mám na tom říct, a na to zprosto není možný. Tady zleva. Tigry, po přečtení vašeho průvodce, kde mimochodem velice hezky analyzujete mnichovské události, jsem nabyl dojmu, že postava Edvarda Beneše, že ji hodnotíte spíše jako postavu zápornou, zatímco například obhajujete Tisa, což v naší historii vůbec, nebo u nás, není příliš obvykle, je to tak. Já, že obhajuju Tisa? No ne, že jste tam spíš já. Mluvil o něm ne tak špatně, jak se dosud o něm mluví. Hezkyli. Víte, ale člověk, který se pokouší psát knihu, tak ten si neřekne, o tom budu mluvit špatně, o tom mluvit líp a tom to je fajn, páče bratranec mý sestřenice. To se tak nepíše, to se velmi malou materiály. Že studujou se prameny a teď se dospěje snad k nějakým závěrům, které nejsou samozřejmě stoprocentní. V případě prezidenta Beneše, ten, jak bych to řekl, byly to strašně těžké, byla to těžká doba, těžká rozhodnutí, že? Mnichov nebyla žádná legrace, rozhodnout se, buď to kapitulovat, nebo teda vést malou zemi do války, nevím, ale fakt je, že byla zvolena určitá alternativa, která byla kapitulace. A historie ukázala, já myslím, že za kapitulaci bez boje se platí. To se nedá vypočít, když je válka, tak je tolik a tolik mrtvých, tolik a tolik zraněných, tolik a tolik domů zbořených. Ale kapitulace, to se nese sebou. Poněvadž, jak se pokouším nějak dokumentovat, když mám stát a jsem vrchní velitel braných sil, hlava státu, tak mám určitou odpovědnost právě v takových nejtěžších chvílích. A pan prezident Beneš se rozhodl tak, a já myslím, že to se bude debatovat do nekonečna. Obě řešení nebo nějaký třetí byla špatná. Kde je to horší, já už skončím, kde je to horší je, že to, co já nazývám v knize, ten strašný komplex mnichovský Benešů. Ono se to byl ten počáteční hřích. A s tím, pane prezidente, já jsem to viděl jako tohle člověk v Londýně, s tím se to neslo. Pan prezident chtěl odčinit Mnichov. Ať jsme s ním mluvili, se mluvil o čemkoliv, on se vždycky k tomu vrátil. Vždycky. Mohlo by o počasí. On si k tomu přišel. Paněvač, a teď si prostě řekl, a já teda tomu zrádnému západu, který nás takhle vídně zradil, a to je taky složitější, ukážu. A chtěl to ukázat teda
Sovětským svazem, Stalinem a celým tímto systémem. Že teda ten bude garantorem naší nezávislosti. No, nemusím pokračovat. Dneska to vypadá jako teda nesmyslná myšlenka, ale tehdy tak bylo. Takže takhle nějak. Já byl Benešův člověk, poskopůjčík, že jo. Takže nemám právo, my jsme to dělali s panem prezidentem Benešem, my jsme to všechno jako nějak schvalovali. Takže to ne, to rozhodně ne. Pokud je o tím, tak neříkám nic jiného, než že se to mohlo udělat noblesměs a takhle se z něho udělal martyr, jaksi odhlasovat si jednou jo, jednou ne, že má vyset. To se mi nezdá být moc nobles. Já jsem ohrožován, nebyl, paní, oni to vytrpali z nic, oni to neuměli, prostě, no. Tak mě tam dali nějaký odposlech pod dveře, no, umřel. To bylo, pamatujete, to byla taková aféra, mám odposlechali v redakci, nám tam dali mikrofon, ač umřel domovník. No, tak se tam, tak tam dali pod dveře toho domovníka, také odposlech v autě. A tak to byli amatéři. Já jsem se bál jenom jednoho, protože víte, jak se v redakci mluví. No, že těli skáčí, ta se mi nelíbila, že bolševik, to si nemusí natáčet, to jsem 100krát napsal v 11 knihách, ale my jsme tam strašně drbali, no znáte, v redakci, a pak jsme si se ženou a s kolegem, co jsme zrovna teda, jak jsme pomlouvali třeba, já nevím, manželky nějakýho někoho, ježišmarja, jak je to možný, jsem si říkal, tak teď nás dostali, poněvadž to bylo to, ale to se potom vysvět, takže nebo tak takové ty fízlové, co chodili, a říkali, to se pozná, říkali, tak jak se tady máte, jako veselé, kolik toho posíláte do toho Československa, srandička a tak, to se poznalo. A jednou, a to vám pomím, aby jsme se tak nerudili. Jednou, když už taky byl nějaký, tak jsem řekl svému kamarádovi Honzovi Pelcovi, hele, řekni mu, že teďka na stáří tam tygr jako je divný, jako má takový dojem, že on teďka spíše na ty pány a takový. No, klučík, a za rok přišel ten klučík. Já myslím, že pan prezident Beneš postupně a velmi rychle po válce teda rozhodně si uvědomoval základní strašnou chybu. Taky to nakonec řekl, já jsem Stalinovi věřil. Takže on si to postupně uvědomoval, to tež s komunisty, on to s nima, že v Moskvě a taky je preferoval svým způsobem, až si vypočetl, že teda tyhle ty hoši budou u moci, poněvadž Sovětský svaz je za nimi, že? Tak on si to postupně uvědomoval, už bylo pozdě, že? Ale pan prezident Beneš měl vedle sebe rozvědět přece činnou zpravodajskou službu, která mu tyto věci, které se děli v Rusku, mohli ano. Označit, je možné, že vůbec dostal k tomuto závěru orientovat se na Stalina? Otázka je z ní, že pan prezident měl, mám zase Beneš v Londýně, měl zpravodajskou službu Moravcov, která skutečně byla vynikající, a generála Piku v Moskvě, který ho nám bolševici s prostým způsobem popravili, opravdu hanebným, až to byl vlastenec a člověk neobyčejně, skvělý. Podívejte se, to máte tak, to je ta známá anekdota. Každý vám říká, že vaše žena ne vaša, že vaše žena je nevěrná, když tomu nechcete věřit, tak říká tam ne, to byla v kavárně jenom a pak, tak prostě snažíte se nějakým způsobem to zlehčit. A to byl případ pana prezidenta Beneše, že samozřejmě ty vojáci mu to říkali, ale a vědělo se, to je přechodné a Sovětský svaz se demokratizuje a Evropa západní se socializuje, chcete-li. On prostě to, a to mám hodinu, dvě, prostě tam byla vidět ta nejistota, on to všechno vysvětlil, on řekl, že to tak není a že to je přechodné a tak dále. A to mohly být zprávy, že katastrofa čas pod Karpatské Rusy, se posílal ministr Němec, bylo naprosto jasný, o co jde. To prostě nechtěl slyšet, nebo zas mu to ty jeho kolem ti hoši jako tak trošičku jako řekli, a to jo, to ty vojáci přehali. To je bohužel tak. Velmi nebezpečné politice. Angličani tomu říkají wishful thinking, to tak není. No tak nebudeme osobní. Ten můj kamarád, já ho znám, že ho dostává v emigraci.
A já vám řeknu takové, co jsem o něm říkal, je to moc hezké, ale on to ví, kdyby tady seděl, tak on to zná, tu anekdotu. My jsme říkali, ty Ivane, kdyby si pro dobrý vtip, nebo takovou nějakou originální myšlenku, kdyby si zradili tatínka. No tak to jsou ty kdyby, že jo, ty slavný kdyby, že jo. To nevím, to je, já se o tom pokouším, tom průvodci, tyhle zpracovat. No, o pražském jaru, tam bych si byl jistější. No, bylo to krásné, byla ta euforie a komunisti zářili. Konečně teda máme něco, myšlenka dobrá, zatím bylo provedení špatné a teď víme, jak na to, tak to vylepšíme. Jo, zreformujeme. Pan předseda Dubček do dneška mě přesvědčuje, že to myslel dobře, pán Dubček. Já říkám, pán předseda, o tom jsem ani pochyb, že jste to myslel dobře. No samozřejmě jste to myslel dobře, ale. Takže to ne, ale já myslím, že to bylo taky důležité, aby se ukázalo, i kdyby ty Sověti nepřijeli, jsou to plný pokusy, protože to není reformovatelný. Do dneška jsou takové hošíci, co si myslí, že ještě třetí cesta tady byla. Třetí cesta, nesmysl další. Takže pokud to bylo únor, tam jsme to prohráli my demokrati a s nimi samozřejmě, poněvadž jsme byli slabí, poněvadž jsme si mysleli, že to nějak teda, no že se dá s komunisty, že se komunisti budou dělit o moc. Já jsem to v nějaké své knížce, já se pořád cituju, napsal, když jsme se sešli potom po 70. roce, poražení z roku 48 a vítězové takzvaní roku 48, který taky byli emigranti, tedy byli nářiři, Pelíka a všichni ostatní. Tak jsme takhle seděli proti sobě, na té faře v tom Frankenu, tam dobrý opat nám všem poskytl útočiště, jak si těm letěl. A tak jsme tak seděli a teď jsme se zase poprvé jsme se viděli. Tak. A ten nejchytřejší z nich, já už nebudu jmenovat, Zdeněk Mlynář, my jsme říkali, jak jsme to dobře mysleli, že jsme chtěli opravdu s těmi komu, že jsme dělali koaliční vládu, že jsme zlikvidovali ostatní strany, že ano, které se nahodili komunistům, aby jsme jako mohli kolaborovat. No a ten Zdeněk Mlynář se tak na nás díval, na mě takhle a říkal, prosím vás, vy jste opravdu nám věřili, že to s vámi chceme hrát férově? K tomu, jo. To snad není možné. Pokud jde o tu vlnu, o ty vlny z východu, no jo, vypadá to, to záleží na tom, jak se to se o Sovětském svazu teda bude vyvíjet. Zatím, naštěstí, je možná vlastně jenom legální emigrace se Sovětského svazu a pokud jsem se dočetl, není dost papíru na pasy. Jen aby to vydržel. Já jsem pracoval 25 let pro nakladatelství a vydával jsem pro mého zaměstnavatele knihy, které jsme tiskli v Brugách, Belgii. No a z začátku to byla trošku práce, a pak už to bylo takový mechanický, to se dalo štampilku, může to jet. A já jsem se trošku nudil. Tak jsem prostě četl a vážně baví psát, tak jsem psal a pan svědectví měl jakýsi ohlas, který jsme si vymysleli v tom časově. Tak takhle nějak. Dokonce mě jeho udělal poklonu jedna dáma v Praze, která mě taky potěšila, že ještě nemluvím takovou tu podivnou češtinou, že snad ještě ten jazyk jako jsem si zachoval, tak to mě těší, ale není v tom žádný tajemství, mě to bavilo. Tak jsem to dělal a tak na co mám to odpovědět, tak nějak no. Já mám dojem, já si to ještě ověřím, já jsem
neříkal, že nemají být divospráce, zdaleka ne. Já jsem dvakrát, myslím, opakoval, že tyhle ty galneři nemohou a nesmějí být ve vládě, v parlamentě, v úřadech, podnicích, na odpovědných místech. A pak jsem tak se zamyslel, jestli že před, ale potom, když se to nezastaví, když to bude dál, až potom teda ten sekretářkám a těm budoucím prodejem a co já vím, ono to vždycky tak je. Takže se to může zvrhnout takovou tu hroznou honičku, mohl se mýlit, ale skutečně si myslím přece jenom, že v takovýchto věcech, kdy víte, jak to bylo. Ten režim, já se přiznávám, že jsem to špatně formuloval, nepřipraven, ale na druhé straně, vy víte všichni, hlavně vy starší, jaký ten režim byl. Byl velice, velice podlý režim, poněvadž on šel jednak na lidské slabiny šel jaké, jednak na existenci lidí. Všichni byli státní zaměstnanci, všichni na tom režimu nějak záviseli. A ještě šel teda po rodinách, po dětech, byl to mstivý, zbabělý režim. A já bych nechtěl ve situaci, abych posuzoval, já teď nemluvím o estebácích, já mluvím o tom, že prostě každý nějakým způsobem po svým, nikdo víte líp než já, ale se s tím musel nějak vyrovnat, lidsky, občansky, jako rodič, jako ten pracující. A bylo to často nesnadné, já nevěřím prostě na takový kolektivní vino. Estebáci jsou lumpové a byli, dali se na to jistě. Ale tak, co jsem chtěl říct, že toto, že snad někde by se mělo teda potom s tím, na nějaké úrovni s tím skončit, ale mohu se zcela mít. Já to tady čtu, tu otázku, a taky nemůžu nějak přečíst. Můžete to vzásný, doktore? Nejsem doktor. Po 45. roku přece nebyla ta daná politika lidem pouze vnucena. Na co si lidi skočili? A otázky, co to bylo? A zda nemohou nalétnout opět znovu. Na co si? No tak to je zase takový to kolektivní vážení, teda co by se mohlo, nebo že jsme nebyli nuceni. Fakt je, já to ve své knize jsem to zopakoval několikrát, fakt je, já si pamatuju a dělal jsem s sebou volby 46. to byly volby ne úplně rovné, ale přece jenom teda slušné. A bylo možno, buď to ještě nějaké na ně snad tu lidovou stranu, bylo možnost, nebylo nutno teda volit jenom komunisty a jejich strašné tehdy ocásek sociální demokraty, že jo, levicové, filingrovské. A fakt je nesporný, že teda v těchto volbách, kde teda bylo možno se rozhodnout přece jenom nějakým způsobem v českých zemích 50% voličů dalo teda hlas komunistům a těm dvou ocásku, což nemuselo být. A ještě navíc patrně, my jsme se dívali na Moravě s odpuštěním, jak ty naši lidovci bývalí a tak, kolika krajích volili komunisty. Oni nevolili z přesvědčení, oni volili z oportunismu. Takže vždycky nějaká společnost je také strůjce svého osudu, ale jenom taky. My jsme byli v řadě krizových situací, na které jsme už nemohli stačit. Je docela dobře možné, že ty pojmy pravice a levice jsou z obou stran zprofanované. To je docela dobře možné. Na západě pravice je naprosto čestná, poctivá záležitost. To nejsou žádný draví kapitalisti, co mají ty drápy. To všechno to pravice je liberální. No to bychom se museli dělat format. To je naprosto běžné. Tady ještě u nás je to takový jako tak trošku takový podivný, nejsou nějaký fašisti, tak naprosto ne, teda můžou být taky. Ale ty fašisti mohou, v každé společnosti demokratické vždycky jsou na okrajích takový šílenci, a když tam nejsou, tak je to podezřelý. Tam něco neštimuje, bych řekl, když jich nevím moc, potřebuji.
Ale jistě a taky tomu tady určitě dojde, když se všechno jeví, že se to rozdělí na pravici a levici a může být, ty se můžou střídat taky alternativně, když vyhrajou volby ve vládě, může se koalovat, všechno je možné. Ale musí být pravidla hry a jistě bych já osobně nerad viděl, aby jakákoliv strana, která není teda vysloveně ošklivá, bych tak řekl, aby byla nějakým způsobem, neměla stejný šance jako všechny ostatní. Chtěla jsem se zeptat, zda všechna vaše díla budou vydána v češtině a zda můžeme se těšit v budoucnu třeba na pokračování některých vašich knížek, například, myslím, Nezadržitelný pád Alexandra Dubčeka. To mě nahráváte na smrč. To nebudu takhle, to nejde. Jaký pak? No to už, no co? Kam ještě? To by nebylo, že je tak milé. Ne, opravdu. A to bylo, ne, no tak to proba, všechny moje knihy, když jste měli číst, to vám nepřeju. Vy si představte, že bych, no tak, podívejte. Dejte mi čas, já jsem ve federálním shromáždění byl jenom jednou a to ještě s panem prezidentem Mitterrandem, a to byli všichni sladky. Ale nechte mě chvilku, abych tam poseděl a popovídal s lidmi. Jednu věc ode mě nečekejte opravdu, že budu osobní, že budu nějaký, prostě, že budu po osobách, já, pokud možno po tom, jak ta práce vypadá a jak prostě, co se docílí, jak vážně ten úkol tyhle ty poslanců vrve, ale dejte mi ještě trošku času, prosím. Tak, děkuji vám všem, kteří jste se kázali, kteří jste poslouchali, zde pobyli a především děkuji panu Tigridovi a Stefanu. Udělali soukromé distribuci oproti tužního velkou kvůli. No jistě, tady jsou, tady je pan... Děkuji,